čtvrtou všichni. V tomhle videu budu po dlouhé době hrát na kytaru. Už jsem na ní dlouho nehrála, nejen, že jsem nenahrávala, ale dokonce ani na ní vůbec nehrála, takže tam jdou slyšet znatelné chyby. Znatelný. No prostě tam jdou slyšet chyby. Možná. No ale prostě tam nějaký chyby určitě budou, že jo. Nikdo se nenarodil bezchybnej. No prostě jsou tam nějaké chyby. A když uslyšíte divné zvuky tam někde pozdálí nebo prostě tam něco uslyšíte, tak to mamka dělá něco v kuchyni.